Čau všichni, co mě sledujete, já jsem Bali a vítám vás u mého unboxingu od Big Construction. Mi přišel balíček a je v tom moje deska od značky Bílov, takže jdeme dovnitř, už se na to hodně těším. Strhám to samozřejmě. Sakra, tam jsou ponožky. Ne, dělám se srandu, já nevím, co tam je. Třeba tam nebude nic. Sakra, už to balil. Nic tam není. Takže tím bych asi skončil ten unboxing, že tam nic není. Ne, dělám si srandu, něco tam bude, ale nevím kde. No, takže tohleto jsem si objednal, tady ty praskací bubínky. Jo. Ale kvůli tomu tady nejsem, jsem tady kvůli tomto tejpu, který tam není. Jo, je tam, aha. Jsem selek. Jo, to rozbalíme potom. Je to tady. Mě vždycky bavilo. Jaký ty to palil, ty vole. Tady máte důkaz, že je to Bílov. Aha, a už ji vidím. Už ji tahám, ale neukážu vám ji. Před to vím jenom já, jak vypadá. Ale ne, tak. Možná bych vám ji ukázat mohl, no. Krásná. Ty pičo, ty vole, to má ale ty strany. To jsem se na ně ještě ani nepodíval a jsou dobrý. Jako Femian Bala, že jo, jako kdyby vás to zajímalo. Jo. Tady máte jako potvrzení to z Big Construction, kdyby vás jako zajímalo jako vaše stránky. Co na to hrabuješ? Tak. Oh. To je dobře vidět? Počkej, dej to sem. Krásná destička. Ty vole, tam má ty vrstvy. Good. Very, very nice. Ale teda vážně nevím, kolik to má vrstev, protože to se nedá spočítat. Ty vole. Tak to je lepší, než vyrábí tady HR, když ji najdu, tak vám ji ukážu. Tohle to jsou HR destičky. Tvoje taky nejsou špatný, jaký mají dobrý pop. Tady máte pro srovnání, to je dobře vidět. Jsou HR destičky. Ale teda tady tomu se to nevyrovná. Fakt jako to je krása, ale. Ty vole, to má pop. Hlavně nenosit do školy. Ano, protože tam se to docela často ztrácí. Ale jo, ještě. Ty krásu. Ten mám poprvé, to je Bílov tape. Tahá dobře, teda. A to jako jsem si na ně teda jenom šáhnul, ještě ho nemám na desce, takže jako very good. Kupujte. A teď tady mám ten Big Construction Font Tape. Je to ten slim. Ještě ho opřu nějak vyndat. Tak a nic. Ale když to otevřete, tak zjistíte, že tam je. O, velká samorybka, hustý. To je taky very nice, ale tady ten tahá líp už. To můžu říct. By se mi viděl. No, já tě nedám. Takže tady máme dva typy. Luxusní desku od značky Bílov. A tady taky luxusní desku od značky HR. Samozřejmě tady máme obálek. Tady máme další obálek. Ještě se podíváme, jestli není něco uvnitř, protože nerad bych to vyhodil. Oni mě ošidili. Tady to si nečtěte, jo, není to Made in China, to oni se spletli, to se spletli. Obaly si ještě chcete podívat. A asi jinak všechno, no. Jo, ještě, udělal jsem si k tomu hnedka AKA boxík. Jo. Takže to by bylo tady z toho videa asi všechno a já si to jdu namontovat, takže čau.